zápas se Spartou, jeli jsme sem s tím, že chceme odčinit domácí prohru s Karvinou a věděli jsme, že nás čeká těžké utkání, ale prostě chtěli jsme do toho dát všechno, jezdit po prdeli a prostě kdyby jsme dali první gol, tak ten zápas urvat na svou stranu a tak se zápas i vyvíjel dneska. Podařilo se nám dát gol ze standardky, chtěli jsme ze zabezpečené obrany vyrážet rychlým protiútokům a chtěli jsme přenést výsledek do druhého poločasu, aby Sparta byla nervóznější, ale to se nám bohužel nepovedlo. Inkasovali jsme, tuším, já nevím, 10 minut po vstřelené naší brance a Sparta ještě do poločasu přidala druhý gol ze standardky a byli jsme pod takovým lehčím tlakem. Hodně nás přijelo, fandíme a doufáme, že ten zápas ještě otočíme. Druhý poločas jsme si v kabině řekli, že je to pořád o jednom gólu, že když dáme, že zase znervozní a může se stát cokoliv, jeden centr, standardka, vyjde nám protiútok a nepodařilo se nám prostě dostat do střely. Měli jsme tam pár náznaků, ale vyloženou šanci v druhém poločase jsme neměli a Sparta pak měla nějaký breaky, který nedotáhla do konce, podržela nás tam Honza Laštůvka. Jsme něco zblokovali, něco Sparta netrefila, ale pořád jsme věřili do konce zápasu, že vyrovnáme a budeme sát aspoň po bodu, ale to se bohužel nestalo a jdeme zklamaní domů, ale musíme dát hlavu nahoru, do konce sezóny ještě hodně zápasů a hodně bodů ve hře, takže budeme bojovat za Baník a jdeme do toho už příští týden.